Dobrou snídaní začíná den. U nás v Klogallery tomu není jinak. Několik let na stejné adrese nám přineslo mnoho zákazníků, s kterými jsme se spřátelili. Liší se různými profesemi a zájmy, ale spojuje je láska k hodinám a hodinkám. A kdy vám je představit lépe než u snídaně? Většina z nás je zvyklá, že člověk má vždy jen jedno zaměstnání, kterému se věnuje celý život. Jeden náš zákazník jich má hned několik. Do Klogallery zavítal, aby sehnal dárek pro své známé. Filip Sicha hraje, dabuje, moderuje, recituje, tančí, zpívá, režíruje i vyučuje. Takové zkušenosti prozrazují, že rozhodně trému netrpí a tak jako první přijel pozvání k nám. Vybral jsem ovocný čaj. Ano, čaj. Čaj piju jako první nápoj dne. No, tak První teplý nápoj dne, jinak úplně první nápoj je voda. Pak mám k snídani čaj a pak už jedou kafe a pak zase čaj. Akorát, že ráno si dávám zelený a odpoledne si dávám černý čaj. A na večer si dávám ovocný čaj. A to je jaký čaj? Tady máme ovocný. Výborně, tak to nic neskazí. Milí diváci, já vás vítám na naší snídani v Klogallery. Máme tady pozvaného Filipa Sichru a budeme si s ním právě povídat o všem možném. O práci, o hodinách právě, o tom, jak jsme se třeba poznali právě tady v našem hodinářství. Filipe, kolik hodin ty vlastně vstáváš, když jdeš do práce? Tak já vstávám 4:55, to mám přesně nastavený budík. A to kvůli tomu, že mám psa, takže se jdeme vyvenčit s pejskem. I já se trošku vyvenčím, trošku zmátořím. A pak se rychlostně nasnídám něco malého a běžím do rádia. A vlastně proto se můžeme sejít až trošku později, než normálně na snídani, protože mám vždycky ranní vysílání na Rádiu Klasik Praha ve všední den od 7 do 9, takže teď je to trošku taková pozdní snídaně. Takže tam tě vlastně můžou naši diváci taky slyšet. A kromě toho rádia, tak čemu se ještě třeba věnuješ? Tak já jsem hlavně herec, tím jsem se dlouho živil a pochopitelně ta oblast takové činnosti je dost náročná, protože herců je mnoho, práce málo, takže dělám spoustu dalších věcí. Také něco píšu, ale také se občas přichomítnu k nějakému pěveckému vystoupení, takže zpívám šansony. A teď jsem si nedávno vytvořil svoji vlastní hru, která se zabývá jídlem, takže to je takové příhodné, můžeme o tom mluvit. I když se jmenuje Burger s knedlíkem a knedlík tady dneska nevidím, tak to nevadí. Tak na to musí diváci potom přijít do divadla. Já myslím, že určitě musíte vyrazit na tohle představení, protože to stojí za to. Já už jsem ho navštívil 2krát a pořád jsem objevoval nějaké nové forky a nové situace, které třeba předtím ušly. A opravdu to představení je tak pěkně promyšlený a nenechá vás určitě ani na vteřinu v tom divadle odpočinout. Budete pořád vnímat ten děj a hezky vás to ponese, to jak to krásně Filip vymyslel. A nevím, jestli si vůbec počítal, kolik tam máš postav v tom představení, protože ty sám ses tam převtělil do celého ansámblu, by se dalo říct. Chtěl jsem, aby to nebyla nuda, takže těch postaviček je tam opravdu hodně, sám jsem to nepočítal, ale možná kolem 10. A si jako nejlepším to můžou spočítat i diváci, protože 9. prosince je další představení a 9. března roku 2023 je další představení, takže se na to můžou přijít podívat. V tom prosinci je to v divadle Bez hranic, což je Křesomyslova ulice, kousek od divadla na Fidlovačce, a to březnové představení zase v divadle Gong v malém sále, a to je na Praze 9, u stanice tramvaje divadlo Gong. Takže to poznají všichni, kde to je.
A aby jsme se dostali, proč jsme vlastně se sešli tady u nás v hodinářství mezi hodinami. Ty jsi něco scháněl u nás. Ano, já jsem scháněl zajímavý dárek pro našeho rodinného známého, který miluje staré, dobré věci. A přemýšlel jsem, co bych mu tak jako, co bychom mu jako z naší rodiny mohli dát a napadly mě hodiny, protože vás znám. A říkal jsem si, vy mi určitě dobře poradíte, protože jsem chtěl něco, co zaujme, ale nebude zase příliš v tom prostoru, v tom jejich domě, který si staví, nebo už ho mají dostavěný, tak aby jim zabíralo se moc místa. A napadly mě hodiny, protože ty visí na stěně, takže moc nezabírají místa, ale zase, aby byly trošku větší. Tak vlastně jsem měl zájem o něco takového, co máš tady na stěně, ale je to větší trochu. Gustav Becker založil továrnu na hodiny v polovině 19. století. Od roku 1888 ji vyráběl i v Broumově. Díky své vysoké kvalitě a řemeslně zpracovaným schránkám se staly populárními po celé monarchii a dodnes patří k vyhledávaným artefaktům mnoha sběratelů. Dárek z Clock Gallery měl to štěstí, že byl opatřen sériovým číslem. Dnes tak můžeme určit, že vznikl v roce 1885. Hodiny jsou poháněné dvojicí závaží, mají smaltovaný číselník a odbíjejí v půl a celou do spirálového gongu. U těchto hodin, co mají to delší kyvadlo, tak se dá vlastně seštelovat i hezky ta přesnost. Takže nebudou muset ani často třeba měnit ten čas, si myslím, když si s tím dají práci, protože oni vždycky hodiny, když se přestěhují do nějakého jiného klimatu, tak můžou o minutu, o dvě se zrychlit, zpomalit, ale pomocí posunuté čočky dolů nebo nahoru si to můžou krásně lidi vyregulovat a pak jim to už chodí docela pravidelně. Protože právě tyhle staré předměty, když se porovnají třeba s těmi předměty, které se dneska vyrábí nově, tak tam bývá problém, že na těch nových předmětech, jak se hodně šetří materiály, všechno se to vymýšlí tak jako aby se uspokojila poptávka, vyrábí se velké množství těch předmětů a tím samozřejmě trpí později ta kvalita. No. A nevydrží ty hodiny třeba tak dlouho, jako staré hodiny, které, když se jim udělá hezký údržba, když se nově namažou, tak můžou pak zase sloužit klidně 10-20 let. Tak to je vlastně jako u hudebních nástrojů, když pravidelně vysílám ráno na Rádiu Klasik Praha, kde hrajou špičkoví umělci na staré nástroje a ty mají pochopitelně vytříbený zvuk a proto na ně hrají a proto je ten zážitek z těch koncertů takový, protože zvuk je vlastně chvění a to chvění je tak specifické, že přenáší na lidi nejenom daný tón, ale určitou náladu té skladby. A je to stejný, takže ten, jako z úhodin, že ten nový hudební nástroj potřebuje nějaký čas na to, aby se zahrál, aby se zaběhl v tom hraní. A věky, pokud je dobře vyrobený, tak vlastně se zlepšuje jeho zvuk. Podobně jako se to stalo u těch starých houslí nebo starých violončel. A dnes na ně hrajou špičkoví umělci a možná za 200 let zase na ty nástroje, které se vyrobí dnes, budou hrát špičkoví umělci, pokud to všem budou dobře vyrobené. Tady se krásně pozná, že máš právě vztah k těm starým věcem. A rozumíš jim a proto jsi možná našel taky cestu k nám a rád jako ostatní návštěvníci a někteří naši zákazníci taky se přijdou podívat jenom třeba pro tu atmosféru, aby si ty hodiny poslechli, protože hodiny samozřejmě nejsou jenom čas, ale je to i hudba, někdy můžou i hrát, takže tam ta hudební kvalita je také a dá se říci, že se i docela tím rozstřídí lidi, kteří třeba vstoupí a kteří nevstoupí. A myslím, že s těmi, kteří vstoupí, tak si vždycky tady příjemně popovídáme, je to moc fajn, takže to myslím, že můžu určitě potvrdit. Mě fascinují hodiny, které mají možnost nahlédnout do toho vnitřku, do toho soustrojí, anebo ty hodinové strojky, které dělají ještě něco navíc, než ukazují hodiny. A to jste mi tady ukazovali, to máte. Takový ty ptáčci, co zpívají. Jasně. Co se najednou z ničeho nic objeví, zpívají a pak zase zmizí. A pak neuvěřitelné fígle s těmi kyvadly a s tím, kam všude je možné umístit ten hodinový strojek v dané krabici nebo v daném tom přístroji. Takže to mě fascinuje.
Jo, to určitě plánujeme se na některé ty speciální kousky třeba zaměřit v nějakých dalších videích. Když nás budete sledovat dále, tak připravujeme větší množství pořadů, samozřejmě připravujeme ještě setkání s dalšími hosty, tak myslím, že to bude hezky přínosné. Doufám, že se vám povídání líbilo a budeme se těšit na setkání zase příště s nějakým dalším hostem. Děkujeme, Filipe, za to, že jsi nás navštívil a budeme se těšit na nějaké tvé další představení nebo vystoupení, kam nás se pozveš. Děkuju za pozvání. No a protože jsi na snídani, tak si konečně něco ochutnej a Výborně. nasí se. Rád. Koukám, že to je